Přece nejsem žabikuch. Ale nějaký strašnický pochcánek. Bude buzerovat žižkovský grandy. Hej! Nech se přejet, ty vole! Ty čurák, ty vole. Ale tady to začíná být nějak v oblibě, tady ta kundovina, vole. Kokot je vylízanej! Drž hubou, ty vole! Seš jen obyčejný a hovno chlap. Cokoliv si řeknu zatím bylo naopak. Co? Tak jsi byl v tom druhém pruhu. Teď jsi byl v tom druhém pruhu. Než vy. Ach jo, ty vole, velký auto, kunda, prostě katastrofa. A teď sledujte, jak tu kundu vezmu. Ty vole, takhle jste dobrý, vole. Bordel! Dík. To chápu, máma. No a teď přišla ta ženská máma Boráka, vole. Máme to Audina. Vyjde na stejně to kráva, ani to říct neumí. Aha, dobře. Přišla. Okay, dostejme to. Oh! Ty pičo, ty vole. Magor vylízanej, vole. Ferrante jede. Na plný čáře, ty vole. To nemůže. Nejde. Hova. Skeletona maska a kapitán láska. Žižkov je to místo, kde se chlastá. Žižkovský bary, soury a ulice. Ráno bolí palice, šňupe se modrá skalice.